Vítejte v dalším podcastu Mokša. Dnes tady ráda přivítám Petra Smila. Petře, vítej. Děkuju, ahoj. A hned se Petra začnu ptát, abychom zahájili vlastně takovým představením, takže bych se ho chtěla zeptat vlastně na to, co považuje vlastně sám osobně za to, co předává vlastně ve svém učení nebo ve svých workshopech lidem právě teď, právě v této současné době, a možná se nějakou potom přesmičkou i vrátíme k tomu, k těm tvým začátkům a vlastně i k té tvé celkové cestě, ať už je to třeba na té rovině pracovní, tak i osobní, pokud nám to ten náš rozhovor umožní. Takže prosím tě o to, jestli by si mi, nebo nejenom mě, ale nám všem mohl vlastně říct o tom, co je to právě teď pro tebe důležité, co vlastně vnímáš, jakože je to, co předáváš. To je docela obšírná otázka, děkuji ti za ní. Já přemýšlím, jo, protože je to vlastně plno věcí a zároveň jako věci, které se možná jako hůř vměstnávají do slov, ale jsem lektor jogy a od toho se jako odrážím, takže to gro vlastně, co s lidma sdílím, je práce s fyzickým tělem. Jakkoliv to někdo může považovat za třeba ne tak důležitý a možná někdo třeba dokonce jako ne nějak spirituální, tak já si furt myslím, že to je základ. Jsme lidi, máme fyzické těla a už jenom z důvodu jako starat se o to tělo, dávat mu nějakou pozornost a ono přeneseně vlastně dávat pozornost jako té hmotné rovině, která je kolem nás, protože si myslím, že když už se teda mluví o spiritualitě, což já zase nedělám úplně jakoby rád, tak často nebo někdy to může být jako o tom, že lidi začnou přehlížet to, v čem žili do této chvíle, všechny ty materiální záležitosti, upnou se k čemusi, k nějaký své představě a já i možná na základě svých zkušeností si myslím, že je dobrý vždycky se k tomu tělu vracet, protože jakmile se pracuje pak s myslí a s tady s těma jemnějšíma věcma, tak si myslím, že je o to víc potřeba mít kotvu v tom, jednak v tom fyzickém těle a jednak v tom fyzickém světě. Jo. Prostě to je náš domov z určitého pohledu. Takže to je jakoby grotý, řekněme, práce, kterou já dělám furt. Jakoby yoga pro mě je i práce samozřejmě s tělem, toho se vzdávat nechci a myslím si, že to je úplně klasická vstupní brána lidí k józe. No a samozřejmě pak jsou lidi, kteří začnou zjistit, že jim to dělá dobře fyzicky, ale i duševně, protože to je i forma nějakého relaxu a nějakých relaxací. A začnou se možná pídit jako dál, co to je yoga, nebo co by to mohla být yoga. A pak samozřejmě nastupují z určitého pohledu možná, dalo by se říct, techniky dechový, meditační, ale to, co zase považuji za důležitý, je opět to vracet tyhle ty věci zpátky na zem a do toho běžného života. Takže já bych skoro to jako odpověděl ti mým cílem při, jak si říkala, spirituální nějaký, jako, je vlastně vracet se zpátky na zem. A začít od základu. Takže to nevím vlastně, jestli někdo hodnotí, že to je duchovní, neduchovní, já nevím. Já bych řekla, že toto je odpověď mistra. Ano, vrátit se zpátky. Ano, my jsme k tomu třeba i celkově, mi přijde vedení trošičku vlastně tím, každý jsme prošli, řekněme, třeba nějakou zkušeností. A v podstatě možná i já sama vnímám, že tím naším prostě teďkon posláním je předávat to v podstatě v tom ukotvení a vracet nejenom sami sebe, ale i vlastně lidi, s kterými pracujeme, zpátky na zem, nebo vlastně pracovat právě tady a teď s tím, co vlastně máme, a vlastně tak, jak to možná jako říkal, neulítávat trošičku mimo tu ten běžný svět a vlastně žít takový ten dennodenní život. A to fyzické tělo, to já jsem ráda, že jsi to zmínil, protože jsi jeden z učitelů. Jak dlouho učíš jogu? Od roku 2009, to znamená 12. rok v tuhle chvíli. Takže opravdu dlouhodobě už vlastně předáváš jogu a určitě i ta tvoje cesta ještě předtím byla nějaký čas, takže je dobré vlastně slyšet i z tvých úst, že
vlastně to fyzické tělo je tou důležitou součástí, že bychom na to neměli prostě zapomínat, že i jo, že ta zkušenost, že ano, když přijde třeba řekněme někdo úplně poprvé a vlastně vnímá jenom tu fyzickou třeba stránku, že to není vlastně vůbec špatně a že naopak vlastně my třeba jenom prohlubujeme to pochopení toho fyzického těla, jak je provázaný, jak je to všechno provázaný takzvaně. Takže mně to přijde jako docela důležité sdělení hned na tom začátku našeho povídání, že to fyzično v podstatě a z tvého pohledu, každý zase může mít na, každý může si nechat svůj úhel pohledu, ale z toho tvého pohledu je vlastně ta fyzická stránka pořád tou důležitou a nedílnou součástí té cesty a toho, co předáváš. Já si můžu reagovat, tam si totiž myslím, že ono dochází k tomu, že samozřejmě my máme nějaké nastavení, my prostě pro nás ta materiální rovina je taková ta někdy pro někoho jako banální nebo obtěžující a máme někdy takový ten ideál, že to duchovno, jestli teda o něm se budeme bavit tady v těch intencích, jako máme tendenci klást někam jako mimo, jo? Ale to je vlastně zase jenom vlastně duální pohled na to, jak to tady je, nebo já vycházím z hatha jógy, která zase vychází z tantry a tam je to vlastně o tom, že se té fyzické rovině jako dává úplně stejná důležitost a je to stejně jako spirituální nebo nespirituální, jako ta druhá rovina. Jo, tam. Samozřejmě tím, jak pro nás ta hmotná může být pro někoho jako banální, protože v ní třeba nevidí smysl v takovém tom, jako operativy běžného dne a postrádá možná trošku smysl jako honit se za kariéru penězma. Tomu všemu roku rozumím, ale zároveň jako nevidím úplně jako cestu utíct vlastně od toho všeho. Protože to, že jsme v nějakém kontextu, v nějakých jako podmínkách životních, má nějaký důvod. A zažil jsem vlastně i na sobě a viděl jsem to třeba i u lidí. A ono je to do určitý míry asi jako i nutný, že se najednou přesmykneme a z lidí, kteří jako si budovali ten materiální život, najednou se stanou vlastně téměř až skoro jako asketi, nebo o tom třeba mluvíme. A začne se vzhlížet jako v těch ideálech. Je to vyvažování nějakých dvou protikladů, který ve finále, ale jako, se, jako protiklady se nám pouze jeví, jo? Že máme tendenci dát hmotu a nějaký duchovno jako na druhou misku. Takže tam jde o to asi jako se všema tady těma jako dvojznačnostma udělat nějaký, nevím, jestli tomu říct, mentální přesmyk. Nebo smyk a začít to možná vnímat, že i ta hmota je vlastně jenom jiným vyjádřením té základní esence, z které všechno jako povstává. To je takový nějaký můj náhled. Je úplně asi jedno, jestli tady z toho pohledu možná, jestli člověk prostě pleje záhon a okopává řetkvičky nebo rajčata a vnímá to nějak, i to spojení prostě s tou zemí a je tam nějak naladěný, nebo když jde, já nevím, třeba do kostela, nebo na jogovou podložku, nebo na meditační polštářek, jo, prostě ty věci nějak fungujou a jestli něco jako důležitý, jo, vejš, nebo duchovnějšího než něco druhého, to jsou nějaké naše měřítka, ale to je otázka, jestli to nejsou nějaké měřítka jenom, který jsme si třeba také navykli pod dojmem třeba i výchovy, nebo nějakého naší osobní historie, nějakých křesťanských kořenů, ke kterým se můžeme hlásit, nemusíme hlásit. Jo, ta dualita dřív nebo později jako začne být asi jako určitou jako roztržením toho člověka mezi dva póly a ten nikdy není komfortní. Ale je potřeba asi udělat nějaký smyk mentálně. A z té tvojí vlastní zkušenosti považuješ třeba za důležitý, že třeba poznáme ty dvě roviny třeba i separátně, abychom mohli potom pochopit, jak se prolínají, nebo jak třeba ty jsi k tomu asi dospěl, k tomu, co mi teď tady nebo nám všem tady povídáš? Asi jo, proto jsem říkal, že to je asi do určitý míry nevyhnutelný, tak já jsem si prošel tím, že jo, kolem 20 let jsem jako byl takovej jako hodně do práce a kariéra a jako i workaholik, kde tam člověk byl prostě víkendy. A pak jsem se potkal s jogou a začal jsem nějak tušit, že by mi mohla dát jako odpovědi na otázky, které mě vždycky tak nějak zajímaly. Vlastně kdo jsem, to je ta základní otázka bazální, která mě zajímala vždycky. A začal jsem tušit, že možná jako joga by mohla být cesta, tak jsem se vlastně právě jako začal teda k něčemu zhlížet. A já jsem rád, že to tak bylo, bylo to docela intenzivní, prostě x let jsem potom jel si takovej jako režim, že člověk sice jako od 5 ráno do 7 byl jako za asketu, za jogína, pak teda oblík kravatu a šel do normální korporátu pracovat. Jo, takže to byla taková, gradovalo to tím, že jsem pak jako odjel na nějaký čas na východ do Indie, tam jsem se pak opakovaně vracel. A prošel jsem si vlastně i stavama, kdy ano, pro mě ta hmotná rovina byla z nějakého důvodu jakoby
Nepřijal jsem jí. Jo, prostě viděl jsem tam opravdu tu dualitu hmota versus duch a dostával jsem se do té pasti, že jako tady mi vlastně nebylo komfortně. Vygradovalo to potom jako i tím, že jsem tady až jako skoro nechtěl bejt, takže mi to vesmír tak jako vždycky nějak jako splnil trochu jinak. Takže jsem pak na indickém venkově vlastně mi řezali slepý střevo, protože to tam bylo takový jako vyhrocený. A to byl vlastně zlomový moment, kdy se mi to všechno právě přesmyklo a začal jsem si uvědomovat, že ale vlastně to je dualita. To není řešení. Jo. Takže já vlastně jediný, co můžu s někým sdílet, když má zájem, protože já to nějak jako netlačím lidem, je sdílím svou zkušenost, jo, která byla od toho jako extrému až jako asketického a takového jako jednorozměrného a opomenout tu hmotu. Ano, ono s tím souvisí nějaký, řekněme, i zážitky, který někdo nazývá jako spirituální zážitek, jako nějaký třeba jednoty, nebo to, že to, a že tady jsou i třeba jiný roviny, než tam ta fyzická. Je to takový wow, asi dneska jako věc, kterou třeba některý lidi objevují skrz psychedelika. Dá se podobně pracovat s dechem, s intenzivníma meditacema, asi i s mantrama, jo? Že tam je nějaká, je tam ten prožitek něčeho neobvyklého. To je taková ta třešinka, která jako nám chutná, jahůdka, po který možná jako jdeme, ale ona sama o sobě má smysl pouze v tu chvíli, kdy dokážeme jako sníst na zem. Kdy to dokážeme integrovat do toho kdy života. Kdy to dokážeme integrovat a žít to nějakým způsobem, protože jinak jako jakýkoliv, jak říká kamarád, kterýho si hrozně vážím, jako jakýkoliv samády nebo nějaký stav vědomí rozšířený jako, nebo změněního stavu vědomí, jako nemá vůbec žádnou jako platnost nebo smysl, pakliže se neprojeví v tom běžném žití. Jo. Takže to je to uzavření toho kruhu, kdy, jak asi říkáš, od toho hmotného člověk se upne k nějakému spirituálnu. Ale to je tak jako půlka cesty, jo? Ona ta kundalini se pak zase musí nějak jako integrovat a vrátit zpátky. A v podstatě obě dvě ty roviny jsou takový vytržený, jo? Že nejsme celiství. Když žijeme jenom v té hmotě, vlastně bez toho uvědomění, toho přesahu, řekněme, a když žijeme jenom v tom přesahu, bez toho, abychom byli ukotvení v té hmotě. Takže vlastně obě dvě ty protipóly v podstatě jsou bez... Jeden bez druhého v podstatě neúplné, takže jsme v tom i jakoby yin yang v princip Tao třeba, nebo tantra v podstatě s tímto pracuje. Ty jsi to zmiňoval, ty jsi řekl jednu takovou zdánlivou drobnůstku, ale pro mě velkou věc, a to, že hatha yoga v podstatě je tantra, jo, nebo tantrická. Nevím, jestli cituji jo, správně, že si... Má, řekněme, kořeny, které vycházejí. Má kořeny, ano, ano. A tohle to je třeba jedna z věcí, která si i z mé zkušenosti, nebo z toho, co já jsem měla možnost sdílet s ostatními, mnoho lidí ani neuvědomuje. A vlastně odděluje, a i možná, když mluvíme o té tantře, a já bych se k ní chtěla s tebou dostat trošičku hlouběji, a do takového nějakého třeba i pohledu toho našeho i západního světa na tantru, tak jak by si třeba přiblížil, co to vlastně představuje, to propojení té filozofie hatha yogi nebo té cesty hatha yogi a tantry, nebo jakým způsobem se prolínají z tvýho vlastního pohledu nebo z tvý zkušenosti? No ono, když začneme používat slovo tantra, tak se dostáváme vlastně na jako určitý tenký led, protože to Přesně. slovo prostě má jako hrozně moc obsahu. Jo? A tady na západě si ho vysvětlujeme jako silně specificky nějak. Jo? Tantrický masáže, tantrický, já nevím co, a rituály. Právě proto to tady vypichnu. Otázka. Jakože pro mě to, ta tantra jako není úplně explicitně o sexualitě, je to prostě o nějakým jako vlastně rozpoznávání posvátna právě v tom jakoby zdánlivě profáním jako životě, jo. Právě na té fyzické rovině, takže to vidím jako takové to východisko, který já chápu jako, a ono je to taky jenom vyhrocený a není to až takhle jako jednoznačný, ale jakože ta určitá asketická cesta, která abstrahuje od toho ducha, ta tantrická, která naopak, pardon, asketická, která abstrahuje od té hmoty, třeba jako kdo se zajímá o jogu, tak se třeba potkal s Patanjaliho yoga sutrama a to je určitý filozofická nebo určitá jakoby, řekněme, manuál meditační a hodně staví na filozofii sánky, která je právě do určitý míry dualistická. Ale to je možná, ta datace my taky přesně nevíme, indologové to neví, ale je to možná 500 let našeho letopočtu, ale potom se yoga vyvíjela a právě byl obrovský jako vzedmutí těch tantrických proudů, který právě jako začali tu hmotu brát v potaz a už to nebyla cesta nějaký tvrdý askeze a oddělit takzvaně jakoby toho ducha od té hmoty, nějaká jako
představa, ale vlastně jako zahrnovat tu hmotu a pracovat s tou hmotou a rozpoznávat, že ta hmota je jako jiný projev toho. A to nazveme esence nebo jak. Takže to je pro mě tantra. Jo. Já vlastně tantru, když mluvím o tantře, tak spíš mluvím tady o tom, ale vím, že si s lidma pak moc nerozumím, protože v 95% případů, když řekne tantra, tak vlastně lidi mají jako jinou představu úplně. To, že sexualita je vlastně i, jako, jo, jsou i nějaké techniky případně a byla zahrnutá, ano, ale byla to vlastně jako v nějaký, řekněme, menšině. Nebylo to to gro, to hlavní. Jo. My tady jsme jako na západě takový ty hedonisti, který vlastně se chtějí jako vyžívat, takže my jsme si jako importovali z toho východu něco, spíš tedy jako Kama Sutru, to jsme začali dát do kontextu s tantrou, což jako spolu vůbec nesouvisí. A to slovo jsme pokřivili. Jo. Takže co je tantra pro mě vlastně úplně jako filozoficky jednoduše to, že tu hmotnou rovinu vnímám stejně posvátně jako nějakou úplně jinou. A pracuji s tou hmotou a nemám s ním problém. A to byl pro mě jakoby ten, řekněme, ten můj přesmyk z té, řekněme, jakoby asketičtější cesty do té víc jako s nohama na zemi. A začalo mi tady být vlastně jako dobře. Teprve v ten moment, a bylo to teda opravdu jako docela zlomový moment s tím, že to bylo na hraně, jak se mi to v té Indii odehrálo, tak najednou mi tady začalo být dobře v tom hmotném světě. A dneska prostě je mi tady dobře a to vidím jako ten největší přínos. Takže jo, chodí třeba ke mně lidi, kteří opravdu jako mají rádi to neobvyklo, ty změnění stavy vědomí, ale já spíš to vnímám o tom, že moje asi úloha je sdílet tu svoji zkušenost a to je o tom vracet to na zem. Vlastně ten náš rozhovor, nebo vůbec i rozhovory nejenom s tebou, právě se snažím vést tak, abych, řekněme, cesty, které jsou i z mýho pohledu vnímány trošku pokřiveně z toho našeho západního způsobu vnímání života a filozofií různých, speciálně východních, trošičku přiblížili, nebo řekněme, osvětlili, vlastně, co to vlastně vůbec znamená, jo? Protože dost často jsou právě ty slova nebo ty škatulky jo, dost zavádějící. Jo, všechno nás to ve finále vede skrz nějakou zkušenost do nějakého jednotného pochopení. A co se mně vlastně líbí na lidech, kteří prošli nějakou svoji intenzivní, většinou to bylo ty zkušenosti docela intenzivní, tak většina, ty nejseš výjimka, vlastně se vrací k tomu prazákladu toho vlastně běžného ukotvení v tom běžném životě, jako mít radost vlastně z rodiny, mít radost vlastně z takových těch běžných, řekněme, pro někoho všedních zážitků nebo všedních situací, ale co třeba já osobně vnímám, jako co nám tantra nabízí je, že my to už pak, a to si řekl krásně, že už nepovažujeme ten život za všední, za běžný, on je posvátný v té každodennosti, prostě najdeme skrz vlastně tu tantru tohleto pochopení toho propojení. Takže tohle to vnímám jako důležitá taková jako světýlka pro ty lidi. Já myslím, že kteří nastoupili třeba cestu jogy a jsou pořád vlastně v takovém tom oddělování různých škol. A ty jsi jeden z lidí, který je příkladem toho a i to předáváš, který to propojuje. Sice se dál držíš toho klasického předávání, třeba i v tom učení skrz fyzické tělo, skrz tu cestu, třeba i ásánovou v té józe, ale určitě tě v té práci ovlivnilo právě i ta tvoje tantrická zkušenost, řekněme vlastní, tak i třeba šamanismus, řekl bys, že se to prostě prolnulo, že se to přestalo oddělovat prostě od těch různých škol. Já vlastně ani neumím říct to, co jako, já se neumím vlastně zařadit, abych pravdu řekl, protože řekněme v těch vyhrocenějších, intenzivnějších období jsem měl něco se odehrávalo,
jako v jeden moment se to bylo velice překotný, otvíraly se nějaký kanály, nějakého vnímání, na který jsem já nebyl připravený, byla tady otázka, vlastně, že jsem ztratil pak jako pevnou půdu pod nohama a hledal jsem. Já jsem se jako, snažil jsem se v tom zorientovat, jo, byli i kolem mě nějaký lidi, ale já jsem spíš takový, jako, že na co si nepřijdu, to mám pocit, že jako se nezasloužím, no, takže, což taky není úplně dobrý. Takže v určitém období jsem studoval od prostě fyziky přes jako šamanský nějaký směry, přes hermetismus, alchymii, a samozřejmě pak celý ten východ, taoismus, všechno možný, abych se nějak zorientoval a jako vznikl mi z toho nějaký takový jako obyčejnismus možná, jo. Prostě něco jsem si z toho vzal, tak ty systémy v něčem jsou jako velice podobný, v nějakých pak dílčích věcech, technikách třeba se odlišujou, ale já jsem si z toho zase vzal něco, co si středoevropan prostě asi jako hold nemůže vzít možná úplně to, co se v Indii učí nějak striktně a v nějaký podobě, možná úplně jako nejednoduše importuje sem do střední Evropy. Já jsem středoevropan nebo Evropan, jo. Žiju tady, je to prostě minulost. Takže já jsem si nakonec nějak jako našel a nacházím, ono se to furt mění, že je to v pohybu, nějakou cestu. Šamanismus je zajímavý určitě, určitě v tom, že je tam velký akcent třeba i na tu přírodu, jo, což je jako obrovská věc, ale tak to mají i ty tantrický směry hodně podobně, tam prostě strom je posvátnej, pro ně to prostě, tam si udělají oltářík jako s šivalingamem a je to prostě pro ně posvátný strom třeba, jo. Takže to je to hezký, jo, takový to, a příroda, co jiného tady z toho hmotného než příroda, je taková ta, co nám ještě může vracet k nějaký, jakoby, jo, ta moudrost těch přírodních národů mě je jako velice blízká. Šamanismus dneska to je zase slovo, který těžko říct, co všechno pod tím je, že jo, tak teď je velice taková renesance těch enteogenů a psychoaktivních látek, to je taky určitá větev šamanismu, ale může to vypadat i úplně jinak. Šamanská práce se sny třeba, to je taky jako další věc. Takže jo, jako plno takových inspiračních zdrojů. Na druhou stranu má to určitý úskalí, že dneska těch informací máme opravdu hodně, jako ze všech těch možných směrů máme tendenci dělat právě nějaký synkretismus. A někdy těch informací je to, že jsme zahlcený a ten říká něco a druhý říká něco jiného. Myslím si, že dřív nebo později to stejně o tom začít se trošku víc obracet fakt jako k sobě a třeba přestat i číst nebo hodně omezit čtení a někdy i lidi, nebo určitý typy lidí bych odrazoval od toho, jako chodit na třeba semináře, furt sjíždět něco, protože stejně ta cesta každého z nás a v tom je to unikátní, je prostě unikátní. Ono se jako sdílet něco dá, nebo možná spíš jenom tak jako dodat nějakou kuráž, jako říct jako ve smyslu, hele, jako jdi, jestli tě to táhne, jdi. Jestli máš jít doprava nebo doleva, já nevím, ale jdi. Tak to je možná to, co jako jestli můžu něco sdílet, jo. Protože fakt ta moje cesta byla moje a někdo jiný bude úplně jinak. Jo. Ta esence se jako projevuje prostě 6 nebo kolik nás je teď miliard tady na planetě lidí jenom. Jo. Tak jako každý má tu cestu nějakou. Jo. Takže inspirační zdroje, kdybych ti, promiň za to dlouhou odpověď, měl jako odpověď, byly mnohý a ve finále z toho zbylo takový, já nevím, jak to nazvat, no. Je to taková určitá jako jednoduchost. No, prostě jako vlastně hrozně jako jednoduchost. No, prostě bejt tady, vnímat, všímat si, že jako člověk se nějakým situacím vyhybá. To je taky možná, jako kdybychom se bavili o tantře, tak jako tantra jako vlastně říká, jako tam, kde je tvůj strach, tak jako tam tudy vede cesta. Jo, jako bere jako tvůj strach a obavy jako určitý ukazatele. Protože tam je nějaký téma, kterým se vyhybáš, ale možná jako když tudy půjdeš, tak právě objevíš něco. Jo, my máme tendenci, v tom zase já možná jako zůstávám aspoň u té své osobní praxe, jako lehounce asketicky, máme někdy tendenci si jako jenom vyhovovat. Jo, ale já si myslím, že ono je dobrý se vystavovat nekomfortním situacím. I jako fyzicky, tak teď je velký trend otužování třeba. Fyzicky, ale i psychicky. Jako, jo, všímat si dobře, tak je nějaká situace, nějaká emočně náročnější. A když úplně z ní odejdu, přesměruji, jo, nebo to zatlačím, dobře. Jako je to řešení, ale možná, že přijde znova. Jo, tak jako zkoušet hledat i v těch situacích, které jsou obtížnější, jako nějakou tu jako esenci, jo, protože no. Cesta vlastně k takové jednoduchosti, ale právě vede přes tu komplexní zkušenost, aby si o tom takhle mohl hovořit. Určitě vlastně je důležitý, aby si lidi v podstatě oskoušeli různé cesty a možná i já sama třeba považuji za svého největšího učitele svoje vlastní chyby.
A já bych ani nechtěla říct, že třeba děláme chyby, ale prostě zkušenosti, které byly třeba už jako hraniční, jo, třeba ty si tam mluvil o tom, že až když si prostě procházel v podstatě asi nějakou zkušeností skoro na pokraji smrti, když tě operovali slepý střevo někde v Indii, že si tam vlastně něco uvědomíme opravdu na nějaký prostě úplně tý prapůvodní jako bazální prostě podstatě. A od toho se zase vypíchneme a můžeme kráčet jakoby dál, jo? Že si třeba myslíme, že někam postupujeme a my třeba sestupujeme, aniž, jo? Protože vlastně ta orientace někdy právě díky našemu třeba i egu nemusí být ta správná. A až když se dotkneme svého určitého jakoby dna, což může být ale opravdu intenzivní zážitek, velice extrémní, protože každý prostě potřebujeme tu zkušenost v té intenzitě, kde se asi dostaneme na nějakou určitou hranici svojí a ta hranice je pro každého v jiné intenzitě, kterou dokáže snést v podstatě. Tak až teprve odtamtať vlastně můžeme si říct, tady je to dno a teď jako vím, jakým směrem zase můžu jít na tu cestu, jo, a můžu se zorientovat v podstatě. Je to i ten čas toho zastavení možná. Já bych tady jenom jako parafrázoval Nisargadatta Maharaj, což byl takový jako hezký indický světec, přežil v minulém století v Bombaji a prodával tam v trafici cigára celý život. Ale byl vlastně jako realizovaný a chodili za ním lidi. Tak on vlastně řekl jako smyslem, jako jediným smyslem veškeré té spirituální sádhany praxe je vyčerpat se. Protože pak to člověk prostě pustí, odevzdá se a konečně už jako nepřekáží vlastně tomu, co tam je. A mně se to hrozně líbí, jednak teda jako já bych to podepsal, protože to je přesně zkušenost, jako, kterou jsem učinil sám se sebou. Ano. Až ve chvíli, kdy člověk byl jako úplně vyčerpaný a prostě spadnul jako v té Indii jako na ten, před ten oltář a prostě se to odevzdal, tak jako se začalo něco konečně dít po těch letech, ale ono je potřeba se asi vyčerpat a každý má jako, každý musí udělat těch věcí, jo, někdo se nevyčerpá za celý život nikdy, protože prostě nějakou kapacitu a někomu stačí vlastně hrozně málo a někdo to třeba už vůbec ani nepotřebuje takhle, jo, ale lidi jsou různého temperamentu, takže řekněme lidi toho temperamentu, který jsou hodně o té jako tom vohni a tom úsilí a té disciplíně a jo, tak to je třeba jako nastavení, který mi bylo hodně blízký, tak je to fakt musí asi dotlačit až na nějakou jako nějaký katarzi nebo puštění. Jo. Takže v tom se mi hrozně líbí to, co jako říkal Nisargadatta Maharaj, je to hrozně hezký. Jo. Prostě vyčerpat se, pustit to a konečně člověk spočine to v tom, co je jo, a přestane furt jako nějaký to mentální, umožní to nějaký mentální konstrukty, už tam přestane honit v té hlavě. A, Takže vyčerpat se. Je to zrovna jako možná návodný. Nám, možná nám to teď bylo i kolektivně umožněno se vyčerpat no, na jasný. Nějaké úrovni v podstatě. No, třeba opravdu, co považujeme vlastně za tu jako nějakou zkoušku, bylo možná to největší požehnání, které k nám teď nám bylo umožněno. Ale to už bychom moc filozofovali. Já bych se chtěla trošičku přesunout do takový konkrétnější ještě roviny té cesty. Ty jsi začínal teda úplně původně pranavášijou, hodně lidí se ti s ní i teda spojuje, nebo já určitě, když bych sem si nějakým způsobem tě třeba vybavila jako učitele, tak mě naveď na správnou cestu. Bylo to tak, že jsem začal s, když pomenu nějaký jako pokusy 2-3 měsíce prostě podle nějaký knížky na začátku 2001 nebo 2 jsem začal jakoby se tomu věnovat, tak nejdřív podle knížky, ale to byly první pokusy a pak jsem vlastně první můj učitel a dlouhodobu jedinej, který bych jako nazval učitelem, jako byla Aštanga Vinyasa Yoga, Dalibor Štědronský v Praze, jeden z mála učitelů tehdy, který vůbec něco předávali, nikdy by se za učitele jako neoznačil. Takže 5 let jsem vlastně cvičil Aštangu docela intenzivně vlastně na denní bázi, o semidenní, jo, tak člověk čas vynechal, ale a to bylo to v období, kdy právě teda dobře brzo ráno člověk byl teda ten jako jogín, který tam prostě se vplejtal do nějakých jako náročnějších třeba i časem pozic a měl pocit, že takhle teda. A ono to bylo potřeba samozřejmě v té chvíli. A pak šel do té práce, kde vlastně byl už pak jako frustrovaný, protože jsem neviděl smysl. No a pak po těch 5 letech teprve jsem jako letěl do Indie prohloubit svoji praxi a tam zase byli učitelé Ashtanga Vinyasa Yogi, byla to jižní Indie, Mysore. A až při, tuším,
Jo, vlastně, jo, už při tom prvním pobytu jsme tam narazili na Vinaya Kumara, který tam předával cvičení, který mu říká Pranavasha yoga, který vlastně vychází z těch jihoindických nějakých tradic, řekněme, z té mysurské větve. Mě to oslovilo tím, že tam byl velký důraz na dech, což mě už tehdy docela dost zajímalo, i v rámci cvičení na jako precizní spojení dechu pohybu. Mm-hmm. Fyzicky to bylo docela jako dost náročný, v určitém aspektu nebylo to možná tak gymnastický, ale v určitém aspektu náročnější pro mě, než třeba i ta štanga. Mm-hmm. A to mě tehdy v tom nastavení jako se lákalo. A co mě teda vlastně posunulo, když to vidím teď třeba po těch 15 letech, jako byla vlastně praxe pranájamy, protože jsem měl možnost, když jsem potom u Vinaya Kumara byl 4 měsíce v kuse, tak na denní bázi prostě rozvíjet jako praxi pranájamy, a to mě vlastně posunulo asi nejvíc. A v té době ten dech je pro mě jako alfa omega, nejen teda při cvičení jogových pozic asán, ale hodně se třeba věnuju jako dechovým technikám, nebo relativně se věnuju dechovým technikám a pak samozřejmě meditacím, jo, což je logický vyústění mm-hmm, toho všeho. Takže jako aštanga na začátku, pak pranavaše, ale v oboje dvoje bylo intenzivnější cvičení. Teď cvičím jako v drtí většině případů jako dost intuitivně. Mm-hmm, že prostě jak se cítím ten den, tak někdy si víc zacvičím, jako když sedím dlouho v autě, dneska, jo, tak je to jiný, než když prostě se hejbu na zahradě nebo jdu na výlet, tak si rozhodně nemám potřebu jako hodinu a půl vplejtat do nějakých náročných pozic. Už se mám jakoby rád možná, jako, což je docela asi dobrý. A taky možná i rodina, děti, vlastně to je většinou pro, když nazvu jogína, velká změna vlastně. Ne, to je jako hezký začátek něčeho úplně jiného a člověk si uvědomí, jako, že ten život, který jsem žil do té doby, byl takový jako příjemný trip, ale to bylo jenom v mém podání. Lidi to můžou mít fakt jako různě, jo? Že teprve to, že člověk jako musí přijmout zodpovědnost, už fakt tady není jako jenom pro sebe a nějaký svý cíle, a si je může říkat, že jsou sebevznešenější, což je zase jenom takový jako nějaká obezlička, jak si to okecat. Tak jako najednou to je vlastně to dosednutí na zem a to vidím jako, že ano, bylo to najednou nekomfortní situace v tom, že člověk najednou neměl takový luxus toho jakoby času, který může jako věnovat, řekněme, sobě, ale zaplať pánbu za to, jo, protože to sednutí na zem, jak jsme začali na začátku, no, bez toho to nemá vlastně vůbec žádný, jako, nic tady člověk ani jako, nevím, jestli zanechá, ale jako, je to takový jako jalový, no, jako ta, no, je to jalový, takže jo, ta rodina, děti, odpovědnost a samozřejmě partnerský život a tak dále, jo, to samozřejmě. Byl obrovský impuls zase a posun někam jinam. Nevím, jestli dál, ale jinam prostě. Jenom. Na jiný teritorium a jsem rád, hrozně rád za to. A řekl by si, říká se, že rodina je základ státu. No, základ státu. Ten vlastně nejvyšší jakoby, level toho osvícení takzvaně, když jsme schopni vlastně tu rodinu vlastně integrovat do toho našeho spirituálního směřování nebo té spirituální cesty. Asi je to, já jsem sama nad tím třeba někdy jako přemýšlela, když to trošku odlehčím, a že ono možná je jedna věc být v podstatě v takovém skleníku, řekněme, zavřený někde v Himalájích v jeskyni a tam jakoby praktikovat bez toho vyrušení v podstatě, co si tak nějak máme jako předsevzetí. A potom je ta úplně jiná úroveň vlastně toho našeho odhodlání a co to vlastně ta naše praxe znamená, když do toho vstoupí právě děti a rodina a celý to přesvědčení se jako rozloží jak ten domeček z karet a v podstatě poskládáváme si to znova, přeskládáváme si vlastně i to svoje pochopení vlastně, co to ta praxe znamená. A myslím si, že třeba i pro mě, protože já mám 3 děti, ty máš 2 děti, a prostě moje děti vlastně ve finále byly ty největší učitelé a jak to vlastně všechno propojit do toho běžného života a tak dále. Tak, jo, tak ono je to otázka asi i nějakých životních etap, jo. Tak jak je možná neobvyklý, rozhodně ne špatný, ale jako víc zřídkavý to, že v 16 letech člověk se zavře do jeskyně a jde do nějaký introverze a jde jako do nějaký askeze, tak
Jo, prostě člověk v nějaký první půlce života prostě jde do toho světa, orientuje se tady, jo, vlastně a buduje tady i svoje jako, jako materiální nějaký zázemí, to všechno je v pořádku. No a pak zase v nějaký etapě života jako začne jako akcentovat nějaký jiný hodnoty. Takže to je v pořádku, jako, jo, přesměrujeme se, ale zase pak jde o to, jako to vracet zpátky. No. Takže já bych neřekl, že to je nejvyšší stupeň osvícení, protože nevím vůbec, jako osvícení podle mě žádný stupně jakoby nemá, ale nebo já nevím, jo, prostě není to nějaký, jako, no, nevím, jak to říct, ale odstupňovaný, ale rozhodně jako pro určitý typ lidí to je obohacující. Já za sebe zase můžu jenom mluvit, jako pro mě to bylo obrovsky obohacující a jsem to rád. No. A když teda řeknu ty současné věci, které tě ovlivňují, jsou nějaké směry, jsou nějaký učitelé, mimo teda rodiny, dětí a to, co jsme všechno mluvili, co by si řekl, že je v současné době to, co tě nějakým způsobem formuje, nebo co sám třeba studuješ, nebo jaký vlivy prostě v tuhle tu chvíli, nebo jakým vlivům seš teď otevřený zrovna? Asi to už jako nějakou dobu trvá, tak to je určitý zájem o témata hlubinný a transpersonální psychologie, což je, řekněme, jakoby ten výkvět toho západního poznání, který furt jako bují dál samozřejmě, a který možná do určitý míry jako s jinými slovy hovoří o podobných věcech, jako mluví třeba Východ. Takže to je pro mě určitě zajímavý. Na té praktické rovině to pak jako práce se sny a vůbec s projevy jako nějakých našich hlubších psychologických vrstev, které třeba nejsou tak úplně jako zřejmý nebo dostupný, ale kterým se můžeme dostávat. Tak kde vlastně člověk zjišťuje, že jako opravdu máme, Jogín by řekl, jako vásány, jo, nějaký prostě naprogramování, nějaký podmíněnosti, které nás ovlivňují, ať jako si toho jsme nebo nejsme vědomi. Jakmile si toho jsme, začneme být vědomi, tak začínáme mít i možnost, co si s tím dělat, anebo minimálně z toho programu jako začít vystupovat. Takže to jsou směry, které, ani bych neřekl, že úplně studuju, protože na to jednak nemám jako čas, kapacitu a nejsem vlastně studovaný psycholog, jo, ale jako laický zájem a to, co pomáhá, no, svýho času pomohlo hodně mě, když jsem procházel jako psychospirituální krizí a snažil jsem se jako zorientovat, co se vlastně děje. Takže to je takový inspirační proud, který mě zajímá. Furt tak jako trošku se ohlížím na ten východ, který, na ty východní nauky, tantrický šivaismus, šaktismus, ale s tím, že si z toho tak jako spíš vyzobávám cosi, protože nevím, jak moc lze to přenést sem. A úplně poslední jako trend, pěstuju řetkvičky, kompostuju a věnuju se zahradě. A zvažuju, že bych začal chovat včely. Takže spojení s Gájou. Spojení se zemí, no jasně, protože to je bohyně matka. Takže to je pro mě hodně vlastně jako důležitý téma, no teď. Jsem to jako řekl tak jako v legraci, ale vlastně jo, je tam takový ten hodně intenzivní jako tady ten aspekt, no. A vůbec jako mám trošku tendenci upadat do té environmentálního žalu, jak se teď říká. A přemýšlím, jako jak ještě bych mohl udělat něco pro to, abych za sebou zanechával uhlíkovou stopu. Prostě spad jsem tady do toho tématu, který teď je tady jako otevřený, ale ne, že bych si úplně jako myslel, že jednotlivec něco úplně zmůže sám, ale ten trend je nějaký jasný. No. A, jo, takže jestli to nazveme Gaia, nevím, ale jako je to vlastně hodně důležitá věc teď. No. Ale a toto téma a vlastně se teď hodně otevírá asi v nás všech to propojení, protože to odtržení a speciálně možná pro lidi, kteří vyrůstali ve městě, já jsem jeden z těch lidí, co vyrůstal ve městě, tak to odtržení vlastně od té přírody. Jo? Možná bylo jedno z témat, který máme v sobě nevyřešený. A vlastně je to takový návrat domů, jo? Je to návrat vlastně do té náruče té matky prostě a objevujeme v podstatě znova v sobě vlastně něco, co zase v nás vždycky bylo a proto možná je to něco, co tě i uspokojuje, nebo v čem nacházíme nějaký uspokojení, protože je to něco, co je naší součástí a dlouho jsme to nechávali bez povšimnosti.
všimnutí, takže... No, je to naší součástí a my jsme součástí toho, jo, takže jo, my jsme jako rozvinuli hodně jako samozřejmě intelekt, jo, abstraktní myšlení a jako západní jsme hodně v hlavě, prostě, protože možná jakoby na to jako máme vyřešení ty základní věci, jako že nestrádáme hlady a tak dále, takže jsme prostě rozvinuli, nebo ne, že by to byl důvod, jo, ale napředovali jsme tu energii do nějakého typu rozvoje a možná jsme zase prostě trošku v rámci té duality jako opustili ten pol, který ale je jako nezbytně důležitý a uspokojící a může to být návrat, no, tak samozřejmě člověk se, a já to vnímám nějak jako s věkem, jako samozřejmě už dřív člověk tak nějak tušil, že minimálně na té osobní rovině, když dělá práci, která ho úplně nenaplňuje a nevidí v ní smysl, jako, a nechce tam trávit vlastně 9 hodin, protože mu připadá, že těch 9 hodin prostě nebo 8 nebo 8,5 se dá prostě využít nějak jako jinak a smysluplnějc, tak se člověk už tehda jako zamýšlel, jo, ale on jako co je smysluplný, jako ve chvíli, kdy už to člověk jako u sebe vnímá, že to není smysluplný, tak to není smysluplný pro něj. Jako nějaká obecná platnost asi není. Takže tím jsem se zabýval, no, ale jako zamýšlel dřív, jo, a to mě pak jako řekněme vedlo na tu jogovou cestu, ale jako víc a víc vlastně začínám přemýšlet, že jako to jak vůbec jako tady na té planetě jako lidstvo fungujeme, že prostě je prostě se potřeba ty změny udělat nějak, no, nebo iniciovat. Ale, ale zároveň vím, že to je moje omezené stanovisko prostě jednoho, jedný 6 miliard tiny, jo, a že jestli zatím jsou nějaký jako záměry, nemyslím teď konspirace, jo, ale že ono zase to má z pohledu nějaký evoluce nějakého jako lidstva a vůbec té planety smysl, že jsme se jako vydali až jako na pokraj možná sebezničení, nevím, jestli to je tak dramaticky vyhrocený, jo, ale takže člověk furt tam vnímá tu rovinu, že jako já, jako člověk si o tom něco myslím, ale teď vlastně jako prtvím, jak to vlastně bude to už vůbec, ale jako jestli to je špatně nebo dobré, to jsou taky zase kategorie jenom naše, jo. Pro mě osobně v rámci mýho životního příběhu, já jsem se přesměroval na řetkvičky, děláme to dobře. Já myslím, že to je krásné zakončení našeho povídání vlastně. Takový i já si myslím vlastně, co, aby jsme to nenechali jenom v takovém jako na těch řekvičkách, ale prostě návrat k té původnosti, návrat, když to řekněme trošičku znešeně, prostě zase do té náruče, prostě té matky a ani ne tak do náruče, jako zžití se zpátky s tím, co vlastně tady je naše přirozenost. A ta přirozenost, to, že nás třeba teď, že tebe zrovna volají ty, řekněme, ta zem a vůbec celkově, souvisí to asi i s tím, že jsi se odstěhoval mimo Prahu a tady to vlastně je nějakým přirozeným důsledkem. Mně se na tom líbí, že ty kráčíš v té přirozenosti, že v podstatě ta situace životní nás někam vede a my ji přijímáme, že teďkon tím, i že jsi se dostal do nějakých podmínek, a to je odstěhování se mimo Prahu, tě v podstatě vtáhlo do toho spojení se zemí. Prostě začal si v podstatě i přirozeně řešit věci, které spojené s tou zemí jsou. A svým způsobem si to vyslyšel. Jakoby, a i ta A co já z toho našeho teďkon povídání a z takového toho tvýho vnitřního nastavení, takového klidu a vlastně přijetí vnímám, je, že vlastně si vyslyšel tu přirozenost, že ta situace nějaká je, my ji přijímáme, nejdeme v podstatě proti tomu, byť bychom třeba naše mysl, třeba by nás hnala do toho světa, něco tam v podstatě třeba dělat jiného, než jsme zrovna voláni nebo v té situaci se nacházíme. A když to přijmeme, a vlastně ten příměr dál k těm řekvičkám, ano, přijmeme ty řekvičky, přijmeme, že kompostujeme, přijmeme, že teď vlastně je ta etapa toho života, kterou máme věnovat tomuhle tomu propojení a že může být za rok třeba zase jiná, tak to nás vlastně vede k té vnitřní spokojenosti nebo k tomu, kdy vlastně ta cesta začne být v takový jako harmonii vlastně s tím životem. Hele, jako kdybych z toho měl jakoby vydestilovat možná jako jedinou věc, jo, která se mi vlastně osvědčila, tak, ale vlastně o tom jako asi podobně hovoří i jako nějaký tantrický nauky, že vlastně touha je ten jako
to palivo, na kterým stejně člověk jede. Jo. Mm-hmm. A snaží se vlastně jako zapřáhnout tu touhu jakoby i do toho, jako, řekněme teda duchovního nějakého, jakoby nějaké cesty. Tak to je možná to jediné, jako následovat jakoby to, co člověka táhne a v tom, jako když se ohlídnu, tak kdybych měl jako vydestilovat jeden princip, jedno pravidlo, ano. Který jako podle kterého jsem fungoval a který si ve finále myslím, že není úplně špatný, byť možná by jim řekl, že sobecký, jo, ale tak prostě následuj svoji touhu, jako jestli chceš prostě jako, nebo tě táhne jako vydělávat peníze, jdi do toho prostě, jako jdi do toho, jestli chceš prostě jít do Indie a meditovat tam, jdi do toho, jestli tě prostě táhne hra na klavír, tak prostě napřed do toho pozornost, jako. A ono tě to vždycky někam dovede, pak tě to zase někam přesměruje, ale jako nebát se, celý je to o tom se nebát, jako já si myslím, že, a zase je to vlastně tantrický princip, jako my nevíme, jestli tady zítra budeme. Jako my dva, nebo já, ty, jako nevíme vůbec za 5 minut, jako nevíme to. Mm-hmm. Máme tady ten okamžik, jako nečekej na nic. Tak to je to jediné, co si myslím, jako má smysl. A jako člověk má obavy vystoupit možná z nějaký prostě práce a z něčeho dalšího, ale jako nebát se, no. Nebát se prostě vykročit, protože, jít za tou svojí touhou. Krásný. Petře, já ti moc děkuju. Já děkuju tobě. Děkuju. A co víc už dodat, mějte se krásně a vykročte za svýma touhama. Namasté. Hezký den, děkuju.